Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearnczech.com a mám pro vás poslední diktát k učebnici Česky krok za krokem 2. Je to k lekci 20 a v té je téma Čteme česky. Jestli jste už dělali všechny předchozí diktáty, tak už víte, co vás čeká. Já budu číst diktát, vy poslouchejte a pište, nejlépe rukou na papír, a potom se mnou kontrolujte a taky nahlas čtěte. Jestli potřebujete, video si můžete zastavit, zpomalit anebo zrychlit v YouTube nastavení. Jestli se vám moje diktáty líbí, budu moc ráda, když mi na YouTube dáte like, napíšete komentář nebo budete moje video sdílet. Taky mi můžete dát finanční odměnu, a to super thanks. Kromě toho si můžete něco koupit na mém e-shopu na janaslav.cz a nebo mi něco poslat přes PayPal. Odkaz najdete pod videem. Předem vám za vaši podporu moc děkuju. A teď už jdeme na to. Takže prosím poslouchejte, bude to 10 vět a pište. Každou větu několikrát zopakuju. 1. Božena Němcová je považována za zakladatelku novodobé české prózy. Božena Němcová je považována za zakladatelku novodobé české prózy. Božena Němcová je považována za zakladatelku novodobé české prózy. 2. Četli jste báseň Máj od Karla Hynka Máchy nebo Erbenovy balady? Četli jste báseň Máj od Karla Hynka Máchy nebo Erbenovy balady? Četli jste báseň Máj od Karla Hynka Máchy nebo Erbenovy balady? 3. Jistě jste už slyšeli o Karlu Čapkovi nebo jeho bratru Josefovi. Jistě jste už slyšeli o Karlu Čapkovi nebo jeho bratru Josefovi. Jistě jste už slyšeli o Karlu Čapkovi nebo jeho bratru Josefovi. 4. Historické romány Aloise Jiráska nejsou mezi dětmi příliš populární. Historické romány Aloise
Jiráska, nejsou mezi dětmi příliš populární. Historické romány Aloise Jiráska nejsou mezi dětmi příliš populární. 5. Smoljak a Svěrák si vymysleli postavu génia všeuměla Járy Cimrmana. Smoljak a Svěrák si vymysleli postavu génia všeuměla Járy Cimrmana. Smoljak a Svěrák si vymysleli postavu génia všeuměla Járy Cimrmana. 6. Václav Havel byl nejen prezidentem, ale i autorem mnoha dramat. Václav Havel byl nejen prezidentem, ale i autorem mnoha dramat. Václav Havel byl nejen prezidentem, ale i autorem mnoha dramat. 7. Jaroslav Seifert byl básník, který za svou poezii obdržel Nobelovu cenu. Jaroslav Seifert byl básník, který za svou poezii obdržel Nobelovu cenu. Jaroslav Seifert byl básník, který za svou poezii obdržel Nobelovu cenu. 8. Milan Kundera napsal některá ze svých děl ve francouzštině. Milan Kundera napsal některá ze svých děl ve francouzštině. Milan Kundera napsal některá ze svých děl ve francouzštině. 9. Už jste někdy slyšeli o publicistce a scénáristce Alexandře Berkové? Už jste někdy slyšeli
o publicistce a scénáristce Alexandře Berkové? Už jste někdy slyšeli o publicistce a scénáristce Alexandře Berkové? 10. František Gellner, jeden z takzvaných anarchistických buřičů, zemřel v pouhých 33 letech. František Gellner jeden z takzvaných anarchistických buřičů zemřel v pouhých 33 letech. František Gellner, jeden z takzvaných anarchistických buřičů, zemřel v pouhých 33 letech. Tak to je všechno a můžeme kontrolovat. Zkontrolujte si chyby, ale taky čtěte nahlas. Opakujte po mně. Božena Němcová je považována za zakladatelku novodobé české prózy. Četli jste báseň Máj od Karla Hynka Máchy nebo Erbenovy balady? Jistě jste už slyšeli o Karlu Čapkovi nebo jeho bratru Josefovi. Historické romány Aloise Jiráska nejsou mezi dětmi příliš populární. Smoljak a Svěrák si vymysleli postavu génia všeuměla Járy Cimrmana. Václav Havel byl nejen prezidentem, ale i autorem mnoha dramat. Jaroslav Seifert byl básník, který za svou poezii obdržel Nobelovu cenu. Milan Kundera napsal některá ze svých děl ve francouzštině. Už jste někdy slyšeli o publicistce a scénáristce Alexandře Berkové? František Gellner, jeden z takzvaných anarchistických buřičů, zemřel v pouhých 33 letech. Tak to je všechno. Doufám, že to pro vás nebylo moc těžké. Můžete mi do komentářů napsat, jak to šlo, ale kromě toho mi také můžete napsat, co už jste v češtině četli. Přeji vám krásný den. Naschledanou.